Oi, servus Bruder, hier wieder, das ist Minecraft. Wo bist du denn das hier drauf? Ich drück's euch gut in die Sprache. Und ich mach's geht. Und mal sehen, ich rede die Mutter auch schon. Muss ich wie jeden nicht reden, aber das kann. Ihr wisst jetzt, dass ich gucke ein paar Zwingis noch. Pokud nám tady to vydrží, až do dalšího roku, tak ať. Mě to se taky no. Jako mě nebo jedno tam toho světa, no. Jak jsem tam natáčel. Vždy, takže se tady musel změnit ještě. Svět. Tud, babku, furt musíš. Už jsi to říkal později. Já teďka natáčím ty. Já musím ještě něco říct. Sva, to nejde. Kdyby jsem se tak mohl vyjádřit ten kemp, jo. Teď je spawn, no, ale... Co to je? Dá si to dělat tady. Je co, a ty že jak si jednu, pojď se to. Já když je rychlej, prům. Tak, kdyby to nemělo aspoň vidět, ale to... To vidíte, jo? Já když je rychlej, prům, na to, aby jsem teď mohl radši vyviděl. Když je aspoň prům. Kdyby už to není dělali podle mě. Jdeme kde stále. Stále pěnule. Doufám, že to má napísku, když se tak se najdu. Takže bych je pnoma písku zamknout. Sky. Víte, teď s tím nemají pohnout. Beat the game. Jo, tak tady bych tu už mohli. Ne, proč? Další týden. Já chci jít klid. Jde den a... Já jsem neměl včera klid, jo? Co? Šel jsem klidně sem po hodičku. Bez vás to byla pohoda. A když jste tady, tak není. Co bys bez nás dělal, prosím tě? Budíš, hoj dětku. Bez vás to bylo líp tady být. Sám. Bez vás. To bylo nejlepší, co jsem si kdy mohl přát. Doufám, že neděje, bude další serva. Prosím, a to teda taky dlouho. Tak vidím, tak ubytovna bude. Ne, ty budeš na ubytovnu dětku. Co se nedá nic dělat. Ty buď tího dětku, já až na ubytovnu nejdu. Zůstanu tady. Já zůstanu tady a budu pohodit dětku. No a se ty teď děláš furt něco špikové. Ani tebe dětku, já ti teď nechci ani vidět. Dětku. Toto se paní já zůstane ještě dlouho. Potom bude další svatba. Já nepojdu, zůstanu doma, dík tam pojde s babkou a můžu zase klid. Jo. A já jdu, to ať z... Zdačí hoj kopnu, než aby tady dělal scény on. Jo. Jo, jasně, ježiš, to není můj otec, dítku.
Nic se nemůže srovnávat. Já ho vykopnu, zavřu dveře, klíčemu nezmluvu. A je to. A sem už se nepůjde, dětku. Ty uvidí, dětku. Auto ti zničí. Dáš mu auto zničí a ty si myslíš, že... Dít. Dít ti zničí auto, dětku. Projevilo se to až po cestě. Dám ti tady rouku a chce tě tam bude. Nechci nic. Jak nechci? Od toho dětka, který půjčuje auto a neví, co s autem udělá. Tu... Nechci ani nic společného, ne? Taková černá tahle. To je tiska. Tu. Můj bůh. Vidíš, že to se spojuje, i když nemůžeme šejde. Je to vlastně vypnutý. Takže to tady musím dát to sklo. Jsou problémy, žlou na sebe. Vidíš, že jsi tady bambový, vole. Problémy. Buďte už ticho. Jo. Já se nebudu poslouchat na nějakým díle. Dejte pryč, dítku. Nech toho, nech to, Miláne, nech stát se nějaký neštěstí, nech toho. Skrapní. Je tam po kontrolu. No, ty máš tak. A ty to dáš po kontrolu, babku, tak buď ticho, jo? Zas. Na 10 minut tam ty rož. To je 10 minut, ale ty rožky, jo. Zasá služba. Můžu mít někdo jiný. Furt mi, já se sodobím. Co ty jde lidi? Ty nic to já zjivu na nás. Měj mi... Myslím, že jsou... Ty lidi, co byli vedle nás, aby se mě nemůžu uklízet. Ne, co nechtěl, já se mě postavil. Jsou udeřený. Nemám. Co to je? Myslím, že modul. Jo, modul. Jo, naskočím na černou. Co na modul. Naskočím asi bude. Bude tady. Tak. Jo, a lidové musím dát. A všechny věci potřebují najít, já budu být jediný zvuk. Chtěl bych. Tak.
vidíte, tak jsem naštvaný na dětka a babku, bohužel se musí furt mluvit do videa, aby byli slyšeli video. Protože jsou docela blbý a blbý ještě budou, ty jo. Nevíš, že já natáčím jak bojo, mluvit a mluvit. Já se na to můžu vysrat, ne takové lidi, ne. Já se já zatočím, ty jo. Já chci mít klid na video. Vy natáčí, aby za to mluvíte, ty jo. Hned by se vám dal ezepu na posu. Já to dost. Ne, on to dost už. Jo, Kanakin má furt ty šejde. Vy ho nevidíte, no. Ty jsi to viděli, že tady jako to píně. Se to... Tuchu takhle, no. Takže... Ty by někdo aspoň udělal cidovej, nebo tak nějak. Aby to bylo. Jo, to je všechno kovnu, fakt. Jako uvidíme se večme a zatím čus. Tomorrow is...